Dobrý den, milé pletařky a háčkařky. Jmenuji se Kateřina a ráda bych vám dnes představila takovou trošku luxusní záležitost. Je to sada pletacích jehlic od firmy Nitpro, sada Royal, která je v takovéto krabičce, tady na magnet. Obsahuje 8 párů jehlic, které jsou dřevěné a mají kovové špičky. Dále obsahuje takovou tu taštičku vyšívanou a v té taštičce se nachází zbytek toho, na co jste zvyklí, to znamená lanka. Tady je návod, jak sestavovat jehlice, to si samozřejmě ukážeme. Jsou tady 4 lanka, 2 osmdesátky, 1 šedesátka a 1 stovka, 4 pytlíčky s koncovkami a s klíčkem na utahování jehlic a jeden pytlíček s prodlužovacími spojkami. Tyhle ty spojky slouží k tomu, jsou to takové trubičky, na obou stranách jsou závity a pokud potřebujete dlouhé lanko, například 160 cm na pletení třeba deky nebo velkého svetru, tak si touhletou spojkou spojíte ty 2 osmdesátky k sobě, utáhnete tady tímhletím klíčkem, úplně stejně jako jehlice, to si také ukážeme, a máte dlouhé lanko. Koncovky používáme potom na zaslepení těch lanek ve chvíli, kdy potřebujeme tu jehlici, například pětku, použít někde jinde na jiném projektu, odšroubujeme si jehlice z lanka, lanko si ukončíme těmi spojkami, které jsou také šroubovací a můžeme ty jehlice použít někde jinde a takto střídat několik projektů. To je právě hlavní výhoda těch jehlic, protože získáme samozřejmě hodně kombinací. Pokud hodně pletete například na pětkách, máte rádi sílu příze, která se plete na pětkách, tak byste samozřejmě museli mít, pokud máte rozpleteno 5-6 věcí, tak byste museli mít patery jehlice, takhle si odšroubujete jehlice od lanka, stačí mít více lanek, která se samozřejmě dají doobjednat a můžete ty jehlice používat na jiných projektech. Tak, ta jehlice je celá dřevěná, každá velikost má takto svoje lakování. Je to opravdu taková luxusní záležitost. Je to velice příjemné samozřejmě na dotyk, to dřevo pěkně se s tím plete. A ještě je tady právě výhoda té kovové špičky, protože někdy se může stát, že pokud máte celodřevěné jehlice a ta jehlice vám například upadne na dlažbu a spadne na tu špičku, špička se odrazí, uštípne a můžete tu jehlici vyhodit, protože samozřejmě zachytává opříze, už dál nemůžete s ní plést. Tady zaprvé se tím kovem lépe napichuje ten úplet a je to samozřejmě odolnější. Je to takový kompromis pro ty, kteří mají rádi dřevo, ale zase mají rádi ten kov právě na to nabírání těch ok. Tak, velikost těch jehlic je tady značena dvojím způsobem. Za prvé je tady takto vytištěná, vyražena na tom dřevě, což ale pletařky, které znají ty jehlice, tak to se časem bohužel otře. A proto výrobce přistoupili ještě k tomu, že tady na té kovové části značí tu velikost laserem. To znamená, to už je neodstranitelné, takže tím pádem nemusíte neustále přeměřovat měřákem na jehlice, ale stačí si tady přečíst a přesně víte, která jehlice má jakou velikost. Ty jehlice šroubovací mají ještě jednu výhodu pro ty pletařky, které hodně utahují a které mají potíže potom vlastně dostat ta oka na tu jehlici, tak samozřejmě se dá použít taková finta, že pokud já jsem si teď tady vzala konkrétně 5,5 a hodně bych utahovala, tak si na levou stranu vyberu menší jehlici. Například tady mám 4,5, to znamená, našroubuju si, tady je to klasický, prosím vás, závit. Takže našroubuji, opatrně přitáhnu, nesmím používat hrubou sílu, mohla bych strhnout ten závit. Na druhou stranu si můžu našroubovat menší jehlici o milimetr. A teď, když budu plést a tvořit oka tou větší, tou 5,5,
tak ta větší oka budou potom po té 4,5 nádherně klouzat a nebudete muset bojovat tady s tím přechodem, pokud hodně utahujete. Vynikající, toto je nejlepší vůbec, co je, proč používám šroubovací jehlice, nebo proč používat šroubovací jehlice pro ty, které hodně utahují. Toto je to hlavní výhoda. Tak, teď jsem si to takto zašroubovala, ale aby to drželo a aby se mi ty jehlice za jízdy nerozšroubovávaly, což se bohužel mě teda docela děje, protože já mrskám levou rukou, ku podivu si nepovoluju pravou jehlici, ale levou, byť jsem pravák. Každý ten pytlíček s těmi koncovkami obsahuje ještě takovýto klíček. Ten klíček, když ztratíte, nevadí, protože v té sadě jsou 4 klíčky a pokud si dokoupíte jakékoliv další lanko, tak u každého lanka jsou vždycky koncovky i klíček. A když to všechno postrácíte, zase to nevadí, protože můžete samozřejmě použít kancelářskou sponku, není vůbec žádný problém. Jde o to, aby to vypadalo takhle podobně, tady na té jehlici, respektive na tom lanku, je takováto dírka. A tím právě takto opatrně nezasunuju úplně, protože potom by jak si to ztrácelo smysl, potřebu, aby jsem trošku vytvořila páku. To znamená, zastrčím jenom trošičku a takhle opatrně si to utáhnu. Opatrně, protože kdybych zabrala, tak utrhnu celý závit, strhnu ho. Nepoužívat hrubou sílu, utahovat klíčkem i stejně tak povolovat klíčkem. Pokud zašroubujete jehlici pouze rukou, neutáhnete klíčkem, tak se vám za pár minut bude rozšroubovávat a je to docela teda k vsteku. Tak tady je zase dírka, opatrně si to utáhnu. Tak a teď už mám jehlice. Teď je ještě třeba podotknout vůbec ke šroubovacím jehlicím i k jakýmkoliv jehlicím s lankem. Na těch lankách se uvádí hodnota 80 cm, to ale neznamená, že to lanko má 80 cm. Tady vidíte, že to lanko je kratší, má přibližně 60 cm. A 80 je tam napsaná, protože jehlice se vždy měří od špičky ke špičce. To znamená, teď, co jsem si sešroubovala s jehlicemi, tak to má od jedné špičky k druhé, to měří 80 cm. To znamená, vždycky pozor, neobjednávat krátká lanka. Když chci na čepici, abych pletla přímo, ne magic loopem, ale přímo, tak si objednám 60 lanko. Když chci plést rukáv, tak si objednám například 40 lanko, ale tam je potom problém, že musím mít zkrácené jehlice. To si povíme v nějakém jiném díle videa. Takže takto jsem si sešroubovala sadu jehlic. Pokud hodně utahuji, můžu si to takto nakombinovat, to je hlavní výhoda. K těmto jehlicím ještě můžu objednat i větší jehlice nebo čtvrtky 3,25 a 3,75, pokud chci mít kompletní. Pod trojky se nedá objednat šroubovací jehlice, protože ta jehlice už je tak tenoučká, že tam nejde už zašroubovat lanko, je příliš tenká, není tam místo a proto dvojky, dvou a půlky kupujeme pouze pevné jehlice s pevným lankem. Ještě jedno upozornění pro jehlice Royal. Jehlice Royal, pokud jsou pevné, to znamená rovnou spojené s lankem, nejsou šroubovací, tak tady v tomhleto místě, kde přechází ta jehlice do toho lanka, tak je taková malinká kulička, která je vložená právě tady do tohoto mechanismu a ta kulička způsobuje, že to lanko není připojeno pevně. To najdete v jiném videu, které už jsem natočila a zveřejnila. To znamená, když pletete, tak se vám tam o 360 stupňů protáčí to lanko, to znamená vůbec vás neomezuje, nekroutí se, nezavazí a ty jehlice Royal, ale pevné, ne šroubovací, jsou naprosto skvělé právě pro tuto vlastnost. Pokud si ale koupíte sadu, tak ta je klasická šroubovací sada, to znamená lanko, zašroubuju do jehlice a není tady ten protáčecí mechanismus s tou kuličkou, ale to úplně klasická sada, vypadá jako stejně jako Royal pevné, ale chybí tady
tady ta kulička toho protáčení. To je třeba podotknout, abyste nebyli překvapeni, když vám přijde sada a nebude mít stejné vlastnosti jako vaše pevné jehlice Royal. Všechny tyhle ty jehlice, sady, doplňkové jehlice Lanka, samozřejmě i příze na pletení, můžete objednat na www.katrincola.cz. Pokud byste čemukoliv nerozuměli, můžete samozřejmě napsat zde pod video, já vám ráda odpovím, anebo mailem, který naleznete také na těch stránkách. Těším se na vás u dalších videí, návodu na pletení a háčkování a loučím se s vámi, na shledanou.